čus lidi a rozjíždíme novou sérii videí. Tento kanál je zaměřen na duchy. Podrobnosti se dovíte za chvilku po krátké reklamě. Takže reklama už skončila, si myslím. A tady si bude povídat, co ten kanál vyžaduje. Tak jo. Takže my jsme Ghost Videos.cz. Takže prozatím jsme začínali jako s hrama, s takovýma blbostma. Teď jsme zavedli nový kanál a budeme točit takovýhle věci. Takže natočíme informačku, teď je informačka, takže o čem to bude? Bude to prostě pravda, nepravda, fejky. Český dobyvatelé ztracené pravdy, jestli znáte možná. Dobyvatelé ztracené pravdy, ale na YouTube jenom první díl, takže na YouTube bych to nevěděl. Dávajte na kůl. Jo. Když tak je červenec. A nevím, to je jedno teďka. Takže jsou prázdniny, takže Budeme točit fakelý videa i pravdivý videa. Za začátku hodně ty fakelý, aby si lidi vlastně uvědomili, že všechny ty videa nejsou pravý. Právě na tomhle videu, právě na tomhle místě jsme natočíme video fakelý, takže nebudu prozrazovat všechny věci, ale bude tady. Pak můžeme dělat, můžeme video psát, tak můžeme točit ve velkých místech, ve velkých, třeba fakelej les, fakelej opuštěný kamenolom máme v naší vesnici, takže rozhodně pište komentáře. Ještě tak, proč točíme tady? Naše mamka je obchodní ředitelka, a tady to je její druhý obchod, nový druhý obchod. Takže my tady děláme vlastně první video, informačku a hned natočíme jedno video. Budeme točit fakelý videa a budeme točit i doopravdický videa. Třeba večer se zbalíme až se setmí a budeme třeba pozorovat do Kukuřice nějaký paranormální aktivity a takový. Nebo půjdeme do lesa. Tam taky často je, co slyšíme, v našem lese tam. Když jsme to často dělali a nás taky napadlo, že bychom to mohli natočit. Jo. Tak. Okay. Takže budeme chodit do lesu a všude, kudy to bude možný. Třeba opuštěný starý kraví nebo kdekoliv. Jo. To už je na vás, na nás, pište. Jo. Pokud dosáhneme, kolik bych dal? 10 komentářů, můžeme dělat recenzi do našeho vybavení, ale to nechci plavat. Stejně tak, když ji budeme mít jeden. Hlavně odběry, 10 odběratelů a děláme velký speciál. Přesně tak. Takže Tady bude dělat recenze na vybavení, co si bereme na naše akce. My chodíme různě do lesů a pátráme po těch duchách. Chápete? Akorát nemáme plno jako termokamery a těch mikrofonů složitých to strašně moc stojí. no tak jako zkrátka český doma, to je právě fakelý. Což asi vede k tomu, k názoru Že si mrož. jo. Tak jo, od naší informačky vše. To, kdo jsme my. Dobyvatelé ztracené pravdy CZ. Jo, Ghost Videos CZ. Takže nás čekujte.